Takže já vás zdravím, já jsem Jirka a vítám vás u prvního videa. Jako první video na tenhle kanál jsem se rozhodl udělat Dub Smash. Udělám asi tak 6 videí. Bločky, frčky, uniforma, čapka. K dokonalosti chybí jen kuchyňská chňapka. Jebem na to, jebem na to. Whoop, whoop. Ops, cicky. Já mám nové boty, koupil jsem si nové boty. Tohle je tvůj sweet chili life song, když tě svět pošle dolů, yeah. Tohle je tvůj sweet chili life song. Ukaž dudy.